Já vás vítám u dalšího videa ze hry World of Tanks a tohleto video bude opravdu velmi důležitý a byl bych moc rád, kdybyste si ho všichni doposlechli až do konce, protože vám chci oznámit, že Konvi se vrací do akce a to v plné síle. O co vlastně jde? No určitě víte o tom, že v posledních dnech jsem prostě pořád drtil ten klub rváčů. Normálně 100% mýho volného času padlo na klub rváčů, abych vyhrál ty odměny, které vám potom budu moct rozdat. Při této mojí snaze jsem taky vyexpil všechny nové polské tanky a celkem mě to s nima i bavilo, ačkoliv některé ty tanky byly takový všelijaký, některý pro mě byly trošku zklamání kvůli tomu, jaký tam jsou napsaný parametry a jak se ten tank chová doopravdy, ale jinak jako mě to celkem bavilo. Ovšem došel jsem do bodu, který nejsem schopen překonat a myslím si, že jako nemá cenu to dál prostě hnát na sílu, že jsem to zkoušel až a nakonec teda jsem to jako nedokončil úplně celý. Jako ono samozřejmě mám ještě spousty času, nějakých 10 dní, ale už prostě nemám tu sílu na to, abych dál bojoval s těma polskýma tankama. A zároveň prostě už mi chybějí videa, chybějí mi streamy a hlavně mi chybíte vy, protože prostě je takovej úžasný pokec na streamu s váma. To je vždycky úplně to nejlepší, co mě baví úplně nejvíc, anebo číst si vaše komentáře, to je vždycky prostě super. No, dobře. V tomhletom videu si nejdřív teda projdeme zbytek těch polských tanků, protože minule jsme si říkali, že jo, o těch polských tancích až do 8. týru, který jsem vlastně minule měl splněný. Teď se podíváme rychle na 9. a 10. a potom tady mám pro vás jednu speciální pozvánku. Tak, pojďme se podívat na 9. týr. 9. týr je CS-59. Vypadá to jako Panzer 58, akorát, že je to polský, je to na 9. týru a je to takový trošku mohutnější. Každopádně, tady se mi podařilo splnit všechny 3 vítězný znaky na dělo, ačkoliv to byla docela makačka, a tím se CS-59 stalo vlastně prvním tankem na 9. týru v mý garáži, který má 3 znaky. Takže hodně dobrý. Jinak tenhle ten tank, tahle ta devítka je úplně luxusní. Je to střední tank, který jako, víte, že já střední tanky moc nehraju, jo? Ale tohle je fakt luxusní vozidlo, skvělý dělo, parádní pancéřování na věži, ta věž dokáže docela dost poodrážet, jako samozřejmě není 100% spolehlivá, ale dokáže odrazit opravdu hodně a i korba celkem dost odráží, takže jako tenhle ten tank opravdu skvělej a 3 znaky jsem na něm dal za nějakých 214 bitev. Což teda třeba na 6, jo, to mám za 216, na 7 za 204, takže jako, jo, vidíte sami, že celkem rychle na to, že je tu devítka, na to, že vlastně, jak už jsem říkal, na žádný devítce doteď jsem jako nedal 3 znaky, takže tohle byl veliký úspěch. Dokonce jsem to měl o dost rychlejc než na té 8 CS-53, takže prostě super, jo, velký palec nahoru. Ovšem problém nastal u 10. týru, který je takovej velmi zvláštní, CS-63. No, tenhle ten tank má napsaný pancíř na věži 260, ale víte co, jestli mě fakt něco štve na těch polských tancích, tak to je přesně tohleto. Jsou tam napsané parametry, které ve výsledku reálně nefungujou. Protože pancíř 260 na věži skutečně má, ale víte kde? Víte kde? Tady takhle kolem toho děla. A tady vedle už má asi nějakých 80 nebo něco takového, takže tam už vlastně probíhají úplně bez problému. Takže jako vy ten pancíř máte jenom takhle kolem toho děla a to je prostě neuvěřitelný. Takže jako co mě fakt štve na polských tancích, jsou ty parametry, které tam jsou napsané, které jako nejsou reální prostě, jo? To jako fakt ne. Protože u spousty jiných tanků taky jako pancíř na věži nemáte napsaný ten nejsilnější bod, ale jako jo, ten jakoby tak nějak jako celkově, když tam je třeba, já nevím, na milimetru, jo, nějaký brutální pancíř, tak myslím, že tam taky není napsaný jako zrovna ten, jo, protože to je prostě nesmysl, že jo. No, každopádně teda, tenhle ten tank na věži nepodráží nic. Jo, téměř nic. Korba je papírová. Rychlost ale toho tanku je dobrá, jo, jede to 50 km za hodinu, pokud zapne turbínu, tak 70, to znamená, že to jede jako nějaký lehký tank. To vám dává spousty zajímavých výhod, jo, protože se dostanete na pozice, kam se dostanou jinak jenom lehký tanky a budete tam celkem rychle. A nebo pokud váš tým nemá žádný lehký tank, můžete ho s tímhletím se zapnutou turbínou bez problému zastoupit. Problém je, že pokud jedete se zapnutou turbínou, tak se vám to tak rozmíří, že to je šílený, jo, prostě netrefíte nic. Když máte zapnutou turbínu, netrefíte nic, to ji musíte vypnout, ona se vypíná na 2 vteřiny a když ji vypínáte, tak musíte stát na místě a nemůžete střílet. Takže jako, jo, jako s tou turbínou je potřeba se trošku naučit a trošku jako rozumně s tím zahrát. Každopádně, tenhle ten tank, on není špatný, jo, říkám už teď, že není špatný, ale 3 znaky jsem na něm skutečně nedal.
Dal jsem na něm dva vítězní znaky a chvilku jsem měl 90%, ale přesto jsem se prostě už dál nedostal. Já vám hnedka vysvětlím proč. Problém je v tom, že pokud s tímhle tím tankem nastřílíte a nakombinujete ještě s asistencí, tím myslím s asistencí za odhalování, třeba 5000, tak se posunete dopředu v tuhletu chvíli o nějakých 0,10, jo? Na značku prostě na dělo získáte 0,10. Ale pokud vy nastřílíte třeba 3000, 2000, tak ztratíte 0,5%. Takže prostě jako poškození, který si někdo řekne, o 3000, tak to je luxus, tak to byla dobrá bitva, tak vám to normálně sebere procenta na značku. V tuhle chvíli, už kdy mám 85,25%. Takže prostě jako nejsem schopen to už dál odehrát a nedokážu tam asi dát ten třetí znak, takže to jako tak nějak už vzdávám. Ačkoliv dělal jsem prostě, co se dalo, můžete vidět, že na to mám 415 bitev, což je opravdu hodně, ale zbytečně se s tím už jenom trápím a zároveň je tady jedna důležitá věc, lidi. Já jsem prostě, víte, že do tohohle toho celkově jsem šel, že já jako nezískám znaky na tanky normálně, prostě nikdy jako vyloženě, že bych chtěl hrát s nějakým tankem a chci získat 3 znaky. To jediný, kdy jsem udělal, byl vlastně s KV5 a 110, s jinýma tankama ne. Takže víte, že do této akce, do toho klubu rváčů jsem šel jenom kvůli vám, abych vybojoval nějaký odměny pro vás. No, takhle tím, že nedám ten třetí znak na 10, budeme mít druhou úroveň odměn, což znamená, že pro vás budu mít 5x14 dní prémiového účtu World of Tanks, 5x T3485 Rudyho a 3x50 TP prototyp. Což si myslím, že je docela pěkný, že jo? To jsou výborné odměny, které vám potom budu moct rozdat. Samozřejmě, až samotný klub rváčů skončí a navíc, jako třeba ještě nějakým způsobem dokážu dát ten třetí znak, ale moc šancí tomu nedávám. Každopádně, abyste mi jako věřili, že jsem se fakt maximálně snažil, tak než začal klub rváčů, měl jsem nějakých 40 milionů kreditů. Jak vidíte sami, mám 1 milion kreditů teďka. A to ještě není všechno. Prodal jsem téměř všechno normální vybavení, co jsem měl na skladě, abych měl kredity, prodal jsem všechny spotřební doplňky, abych měl kredity a prodal jsem 2 desítky. Ano, protože prostě je to prodělační hra s desítkou, vybavenou prostě goldama a vším možným. A tím, že jsem s tím odehrál tolik bitev, tak mi to prodělalo neskutečně moc, takže za tenhle ten klub rváčů jsem prodělal víc jak 100 milionů kreditů. Ale nelituju toho. Dokázal jsem si, že na 10 dám 2 znaky a na 9 dokážu dát rovnou 3 znaky. A zároveň pro vás vybojuju teda tímhletím nějaký suprový odměny. Já si myslím, že to je dobrý, i tak jako. Ačkoliv teďka budu muset spousty věcí kupovat zpátky. Vybavení, tanky desítkový. No, bude to docela makačka vydělávání. Ale především, jako s tím nebudu nijak extra spěchat. A budu se opět věnovat hodně natáčení videí, budu se věnovat streamování a proto už dneska bych vás chtěl pozvat na speciální stream, kdy vlastně oslavíme to, že jsem se dostal takhle daleko, já věřím tomu jako, že jo. Tohle je docela dobrý. A proto dáme dneska streamec asi ve 3, ve 4 odpoledne a pojedeme někdy do večera možná, uvidíme přesně, ještě sám nevím, ale nějak jako si to hlídejte, dáme streamec z ocelových lovců, kde vy si budete moct samozřejmě zahrát se mnou, takže se připravte, já si myslím, že to bude veliká sranda, jste zvaný teda dnes na speciální streamec, jinak už zítra bude video z Hearts of Ironu za Československo, takže ano, opět se prostě vracím v plný síle, opět se můžete těšit na spousty videí, na streamy a tak dále, no a taky samozřejmě se podíváme na Rust a můj Rust server, jo, bude toho teďka opravdu hodně, dokonce bych se chtěl vrátit k natáčení Slime Rancheru, který jsem kdysi přestal natáčet a chtěl bych se vrátit i k natáčení informačních videí, ale v tuhle chvíli sám ještě nevím, jak to všechno budu stíhat. Každopádně teda tolik ke klubu rváčů, dostal jsem se takhle daleko, ale nemyslím si, že bych byl schopen dodělat tu desítku a dát na ní 3 znaky. Prostě je to moc těžký, jo. Víte, že já jako na tohleto získávání znaků prostě nejsem, jo. To není to, co by mě bavilo. A vyloženě prostě hrát s tou desítkou a je to třetí znak, mě nebaví. A když mě něco nebaví, tak samozřejmě se mi v tom ani tolik nedaří, takže jako, jo. Možná i tam to tak trošku bude, že prostě hraju to vyloženě tu desítku už teďka jako. Takhle, ta desítka mě bavila ze začátku, ale když už s ní mám nějakých 400 bitev, jako za tak krátkou dobu, tak už to hraju vyloženě spíš s odporem a chci to jenom dokončit, abychom získali ty nejlepší odměny. Asi se to nepodaří. Jako třeba ještě to zkusím, jo, za pár dní, ale nějak extra už to drtit nebudu. Takže už budu normálně zase natáčet videa, budu pro vás streamovat a tak dále a tak dále. A proto už dneska se na vás těším na streamu z ocelových lovců. Někdy ve 3, ve 4, nejpozději v 5 začínáme, tak buďte připravení.
Myslím si, že to bude veliká sranda a ještě jsem tyhle ty nový ocelový lovce ani nehrál, takže musíme otestovat nový tanky, co tam jsou a musíme vybojovat nějaký ty nový úrovně, že jo? Možná pozvu i nějakého speciálního hosta na streamec, ale ještě uvidíme. Ode mě to dneska bude opravdu všechno, takže já doufám, že vás tohleto video potěšilo. Doufám, že vás potěšilo, že jsme teda získali druhou úroveň odměn, ačkoliv tu třetí úroveň bohužel asi nedám, no, nedá se nic dělat. I tak ale děkuju vám moc všem za úžasnou podporu, kterou jste mi dávali během teďka posledních dnů. Bylo to úplně neuvěřitelný. Tolik soukromých zpráv, e-mailů a všeho možného. To je prostě šílenost a já vám děkuju, jste opravdu úžasný a jsem rád, že moje videa sleduje taková úžasná komunita lidí, takže jako velký palec nahoru i pro vás lidi, děkuju moc. Doufám teda, že vás tohleto video potěšilo. Doufám, že se těšíte na večerní stream, pokud ano, hoďte tam ten like, pokud byste mě chtěli podpořit, dejte odběr, nebo tohleto video můžete sdílet, a nebo se můžete přidat k našim členům, možná rovnou i k našim sponzorům, samozřejmě všem členům, především teda sponzorům, patří velké díky za úžasnou podporu, přímo neuvěřitelnou podporu. Napište mi nějaký superový komentáře, no a já se na vás budu těšit už dneska večer, nebo no, večer, odpoledne na streamu. Zatím se mějte a zatím, čau!